New skin na Bunny Penny. Oh shit. Equip now. To moc neslyším, kámo. Jestli budeš najet jak v Ostravě, tak to zapomeneš během té tiskovky. Já jsem byl na Ostravě absolutně střízlivý, kámo. Já se to prostě nemůžu, že já mám tak dobrou energii vnitřní, že já když jsem prostě střízlivý, tak lidi si myslí, že jsem světovaný. Protože já jsem jakoby tak šťastný i bez drog, že lidi to nedokážou pochopit. Lidi prostě říkají, to není možný, on musí být světý. Já nevěřím tomu, že on je šťastný sám. Já jsem totiž mizerný, takže taky musí být. Chápeš? Já třeba skáču a říkám jupí, a lidi si řeknou, ne, on nemůže být šťastný. A nemá to. Takže teď na kliši stáneš kalty. Já mám klině. Nedělal by to problém. GG, já jsem ten buch sám se shopem. Co ti jebe? Hrozně kecá. Ne, já mám pravdu, kámo. A tak tohle slyší jenom lidi v Česku, kámo. Podívej se třeba na iShow Speed, kámo. Kdyby nějaký člověk dělal v Česku to, co dělá iShow Speed, tak je hnedka odsuzovaný, že to je feťák. Ale má prostě dobrou energii, víš co? Co tady je, kámo, free? Hej, co to je s tím shopem, kámo, zabugovaným? To co je? Pan Krabs? Za 500 korun? Vymrdanej skin na Krabse? Nebože, to je novej champ? To je novej brawler? Ukáž. To si vyzkoušet. Jam grab. Ukáž, je dobrý? Je celkem je OP jak zmrt? Ještě byli svůj 5 kilo, kámo, zasraná postava. Co to je? Ty kokot! A co to je to zlatý, kámo? Bum! Bum! Ne, se potřebuji ultimu zjistit. Jako docela nic na píču moment speed. Do píče! Jako nula, kámo, no to je jak homu, tenhle champ, co ti jebe. Chyťte mě, kurva! Buď skurvený. No nic. To se nabíjí, webku dané. No co dělá ultina? Počkej, ukáž? On se mi nabíjí něco zlatýho, aha, počkej, ukáž ta ultina. BOOM! OK, not bad. Pozor. Mokrýte mě do píče, webky. Musí se vyhýlovat. Že tekám něco zlatýho, teda stříbrnýho, co to znamená? Máš pak lepší střely. A jo, teďka on dvojitý autoatak. WTF? Takže to se ti postupně nabíjí? What? A vylepšuje se i ultra, nebo jenom auta, tak? A ta ultra! Ty kokot, ukáž? Trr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 r
WTF? Tak pan Krabs je extrémně OP. Kam to Brawl Stary se fakt pay to win, nebo se to zdá? Co to teda? A za to je na max budeš mít. Je za 5, no je za 5 kill, ale tak nemůžeš dostat random, ne? A je to level 1. 12 sekund. To je insane. 10 jumů mám solo. To nemůžeš ještě dostat? Počkej, to mi chceš říct, že to je prostě jako omezený, že to můžeš jenom za prachy koupit. To stojí 500, kámo, jebe ti. 500. Go now. Co to znamená, kámo? Pak ho nerfnu, až vyjde zadarmo. Fakt? Oni to dělají v lolku, kámo? Takový takhle zmrcky. Kámo, kamera na webku? Můžu dát webku sem, chat? Prvě vpravo jsou ty autoataky, já nevím, jestli tady něco ale je, nebo není. Musím poslat ještě ten Discord. Je to takhle ok? Čau, Oplatkos. Ahoj, Eliška 04, to je určitě fake. Dáš na tiskovce shoutout MG Fitmanovi? Mám tam udělat petardy, brosky! Nebo co, jako po mně chceš, kámo? Tam je jenom movement, ale nechytám. Čau, skádere. To určitě neudělám, kámo, jebeti. Já přemýšlím, že se tam budu prostě tvářit jako Dan Byrne, kámo. Že tam prostě budu jak štěňátko, prostě. Jo, to je zase, kámo, prostě jenom prošeli.
Švidně, jak přijdeš v Mercuru full gearu. Jen jestli přišel bych, ale to nemůžu, kámo. To není dovolený. Je tam Fortuna, že jo, generální partner. A oni nechtějí žádného konkurenta, což Mercury je, kámo, extrémní konkurent pro ně. Musíš se tam bíjet, z té přijdeš ožralej. Chat. Bože můj. Vy mě vůbec znáte, očividně. Pojď do toho klešu s kapesníkem, nohu by neodstoupil od zápasu, takže jdu s novým, ok? Kolik má být na tiskovce? 17.00 tam má být, a začíná to 18.00. Počkej, jakého vůbec čepatika hraju, kámo? Já hraju tady tu kundu? Ne, hraju Dynama, ne? Jebe ti. Čau, skajbajte. Vydáme šín, kámo, na desítku, ať si vám můžu povídat, víš co, chill. Čau, skivite. Čej, já se tam budu střízlivej, ne? Co si o mě myslíte, kurva? Čej, já jsem víc střízlivej než většina tady v chatu a to je prostě real. To je real. Hej, koho jsem vylepšil, kurva? Legit, kámo. Já piju třeba jednou za dva měsíce. To je real. Fakt je to real, kámo. Čeče, já žiju úplně zdravý životní styl, jako actually. Actually. Je tohle co, to je tank? To je damage dealer, okej. Okay. Já nevím, kámo, vyplatí se jakoby evolovat, když, kámo, jestli tady nebudu hrát, nebo vůbec. Dvě pivečka na nervozitu neuškodí. Má pravdu, má pravdu. Ty čápy David třeba, ne, nevyplatí, no potom je to prostě waste goldu, víš co. Protože co tady vlastně na questy, já jsem musel podívat kolo čem, jaké čem musím hrát. Cold, barley, anebo pičo, poko. Tak jdeme, já byl asi colta. A Kulta už mám na desítku, jo, Kulta už mám devítku, ty pičo. To bude hardcore. Kdo tam ještě byl? Poco? Ale Poco je support, ne? Kamu, je dobrý support na 1v1? Jakože těch? Podle mě support je garbage, ne? Poco je nejhorší. Ej, bereme toho Poca, kámo. Kde? Select. Poco tam ještě mám. Tady mám special questy. Co za to dostanu, če? Tohle je jako jedna úroveň do battle passu, nebo co to znamená? Nebo to je úplně něco jiného? Nechápem. To je na nový event? To je na mega box? A kolik jich potřebuju? Proč to bylo dynamika, kurva? Je prostě Poco. Poma. Proč jsem fake opaté? Nevím, Eliška 04 je nějaký podezřelý jméno. To se mi nezdá. Tak pojď. Kurva, dávám klimatizaci do píče, to je zima. Potřebuješ jí 12, 2, o, počkej, co má za auto a tak? Ty pičo! Ale beru 0. Kémo. To ne snad. Okej. Okay. Kámo, ten Roko není za špatný. Co má za ultinu? A má to healování, ne? Jo, aha, takže to healování mě úplně k hovnu. Ekam založený dva dny. To je jenom heal, ne? Takže to reálně nemám používat vůbec, ne, kámo? Na Battle Royale. Ty koko, ten minimum má 40 HP. Do piče, El Rico. Teda El Primo. To co je? Tak kamaráde, tenhle ten... Ty, no? To se healuje ta svině. To healuje i mě? Ale jak je to může healovat, jakože... Jako tak, když to použiju, tak je to healne, jo? A tohle minulně brejde, ne? Nechápu hru pro desetileté. LOL! Když budeš mít... Gaja Star Power? Můžu healovat i nemej, nebo to? Ty pičo. Musí se hýnout. Kamo, ten Roko reálně nejde se, no, Poco nejde se špatný. On má extrémně velké auto a tak range. Range proti botům, no. No jasně, že jde proti botům, kámo. Protože tady mám, jo, fresh, Poco mám teprve level 1. Vyhraje 5 battlů, 500 XPček. Kamo, kolik tady mám questu? Čet, já když ty, jakoby, ty denní questy neudělám nějaký den, tak já je můžu dodělat druhý den? Chápu, funguje to tak?
Protože já tady mám nějak hodně questů. Ne? Já tady mám asi 6 stranek questů. Proto jsou denní? A tak chápeš. Hej, Leponíku, díky moc za 25 měsíců, kurva, díky. Je on hraje Dynamajka, ne? Nebo se mi to zdá? Jaký skin? Co to kurva? Tohle nemůže být bot, kámo. Hej, to co je kurva? To kam to míří do píče? Denní ne, ale musíš se komu úplně dopravat a jsou všechny questy. No jsem, já jsem v píči. Boti vyjebaný mě rozjebou. To je nějaký rusák. Počkejte, kam nápad? A teď. Výborně. Já mám tady jenom manager povrápy na zemi. For free. Pozor, kámo, tady ten no. Bazooka. Bum, bum. OK, kámo, pakže je pokoj špatný. Není to bot? Denní ne, ale musíš si kouknout úplně doprava. To jsou všechny questy. Hele, ten se jmenuje Roko. Já mám nevím, že to jsou boti, nebo to jsou prostě branded lidi. Co tohle nemůže být bot, ne? Jinak by do mě útočil, kámo, potom je to bot. Kdyby to byly boti, to do mě útočí, víš co? Tohle jsou prostě jenom low elo. Tohle jsou prostě jenom low elo braindead. Kámo, 7 questů. Kámo, já dostanu... Hej, kámo, já dostanu kolik XPček? To já se dodělám celý battle pass, ne? Dvanáct win streak. Nejprve streamu, kudy dám 30 win streak. Myslím, že 30 win streak je můj rekord. Musím teda hrát safe, kámo, no. Jsou to boti, bro, v bravku není low elo. Kámo, pravku je low elo. Koho meníš? Hej, zatím mám jako nejoblíbenějšího Dynamajka. Fr. Dynamajk mi zatím nejvíc sedl, kámo, s jeho playstylem. Je to, že to hraješ na kompu, BlueStacks? Ano, ano. Jsou to boti, ale to je Anastázie. Kámo, hodně holek hraje Bravo Stars, to byste se legit divili. Do piče, tady to auto taky se nedají dožnout, kurva. Do piče, neutíkej, ty jebko! Vlastně to je OP, kámo, ty můžeš tady rozjebat všechny ty. Vy tady můžete rozjebat všechny ty boxy najednou. Kámo, pokoj je reálně OP, jak svině. 6 po 2,5. Boom, one shot! Tady už nemůžu prodat. Healnu se? Fakt mě to healne, kámo, 4300, wow. To je zase špatný, kámo, když to healne i mě. Jako, asi to je víc, jakože teamfight, čem? A není špatný. A koliko kilogramů jste se dohodl nakonec s novým? Jsme na 85 kilogramů. Nice, pěkně, nějaký úkol je hotový. Huge. Use, play again. Počkat, tady jsou nemají úkoly. Aha! Já když použiju to play again, tak tím dělám kámo úkol. LOL? Je tam i upgrade, že ultra dává i damage? Takže se tím i healu a zároveň to dá damage? Další taky pokl proti mě, ale on má brinu, tyho, čo má víc HP než já. A nemá nabít to auto taky, on nemá nabít auto taky, kamaráde. One shot. Ježi piče, kamaráde. Pořel jívní už, běž do questu a jeď úplně doprava, tam máš všechno. Kolik vážíš teďka, ale furt stejně, kam jaký 76, 77. Nechám, proč nevyslíš Checklouda do kleše. Hele, Checklout nemůže do kleše, kámo. On prej měl operaci očí a prej mu to nedovolí. Jsem slyšel. Prej teda. Jako můj první zápas měl být proti kámo Checkloutovi, že jo, ale Checkloud prostě z toho kámo odešel. Proč dáš poka jebetí? Protože nemám questy, kámo, pokud není špatný. A má 50 kilo, o, kámo, Checkloud podle mě váží teďka víc, ne? Já jsem viděl to jeho studio tour, kámo, a docela přibral se mi zdá. Ale mně přijde, že kámo Checkloud se vysadl na Checkloudovou cestu. Reálně. Podle mě se na to prostě vymrdal, víš co? Trénoval ho kámo Jakub Angel do píče. Co by se na to dal, kámo, aby mě trénoval Jakub Angel, hej? On se na to vysadl kvůli hejtům. Kámo, právě že kvůli hejtům se na to neměl vysrat, ne? Když jsi se na to vysadl kvůli hejtům, tak vlastně prohrál.
Já čekám, že lidi mě budou hejtovat, co žádnou kleče, a pak já řeknu, kvůli hejtům jsem odešel. Takže vlastně já jsem prohrál, víš co, protože jsem dělal to, co oni chtějí. No tak jsem píči, tady ta sračka vymrdá. Heal. Bože, to je těžká mrtka, tady čemp. Ale třeba se do toho vrátí, víš co, kámo. Málo komu se povede jakoby cesta, že začne jednou a nechat to, co jí dodělá. Třeba to je součástí... Útra do piče. Kámo, jako ten damage je ale nula tady za toho čempa. Pokud je nejlepší, jenom musí vyabridovat, tak já dělám jenom pro kámo kvůli questu, já asi nebudu hrát. El Primo je tady jedinej, no pojď ty jebko. Jako on je dobrý, že ty auto taky skoro nemůžeš misnout. Můžeš takhle kajtě, sleduj. Má docela dobrý immune speed ten poko. A můžeš kámo furt ještě to, Ečko, můžu útnos. Je dead. Aha, Emilio XD. Píč jebko. Hej, ty ho mají posouvat dopředu a ne se vzdát? Já nevím, kámo. Nevyjadřoval se k tomu, kámo, čeky? Jako já jsem byl za něho, kámo, rád, že se začal na svoji cestu do prdele. To by byl hypeček, víš co? Hele, tři questy hotový, paráda, jebingos. Musím já play again 12krát, kámo. Ale kámo, na tady dostanu tolik XP. Čeklad vs. Stanislav Lukáš? Já nevím, doufám, že to v cache bude nějaký totální překvapení, kámo, nějaký zápas, který prostě nikdo neví a nikdo ho nečeká. Na jaký zápas chat se nejvíc těšíte z cache? No jako, vidíte, jako, je blá otázka, když ještě nejme, kdo tam všechno bude. Ale zatím z těch, co víme. Hej, kámo, kde jsou moje HP? Ministry je v píči. Na tebe, juj. Jdeš kočička. Díky, Yoshi. A kromě můj? Já se třeba těším na ten deathmatch 5v5, jestli tam fakt bude jako 5 lidí proti sobě. Samozřejmě na Bejra, že jo, tak to je klasika. To je ta kaktusová svině, taky docela dobrá káva. Ona je tank, ona nám nemůže útočit odsaď, čum. Je prostě hit. Aha, tak možná, počkej. Ona je prostě píče, sleduj, já tady upoukuju. Nebo dostala nějaký shield? Vyjebaný. To co je? No to už je Čín, to je Chinese, to je Chinese. To už není bot, kámo. Člověk to hraje. To co je za Chinese? To co je za Chinese? Jak tě obehrává, ne? Možná to je bot. Ne, ne, kurvo! Kámo, ten leče mi tak hovnu! Jsem top 3, kámo, nezruši se mi můj winstreak. Kámo, co ti jebe? Já si jenom jedu třeba 50 autoataků, co ti jebe? Mně je zle. Ale dobrý, kámo, mě zůstal mi winstreak, že to je důležitý. Rank 4, dobře, doufám, nevím, že mi zůstal. Dobrý ty pičo, 16 winstreak chat. Jedeme, pok champ. Chinese mě prostě přejel, kámo. Nějaký tříletej Chinese, chápeš, kid? A tak Chinese jsou v píči, kámo, ty třeba 150 IQ v průměru. Jak se mám srovat proti Chinese, kámo. To nebyl, možná to byl bot, ale kámo, byl to Chinese bot. Čau, Ondrakis. No by mě vyzývá do kleše. Nekecej. Simon. No jsem v píči. Hej kámo, jakže mi tolik berou ty vole, to můjče mi fakt tak hovno, protože mi to zdá. Tak ale frčko. Ale pěkně to kajtím. No, dobré. Jsi support, no. Nevíš, proč nevidí na BlueStacks bravko, ale musíš si tam nějak kámo nastavit ten jakoby Google Play. Hej, proč je ten lebo tak rychlej, kámo? King Miami. Tak to je v píči, dva auta taky, kámo, ježiš, tenhle čepě tak hovnu. Půjčem je špatný na showdown, když ho nemáš na max poweru, tak healuje jak, já no, je to garbage, kámo. Defeated. Exit. Kolikrát potřebuješ to play again? Kámo, 6 úkolů hotový. Čiže já jsem dodělal skoro všechny úkoly. Lmeo. Počkej 9 zpátky, ukáž, kolik XPček? Nedělám to na svá, kámo, že nepoužívám ultinu. Ježe piče. No pojď! Rare, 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 ježiš. No a budu jdu.
OK, XP double. To je huge. Další vězdička, pojďme aspoň mythic. Super rare. Super rare. 100 coinů. To je sračka. A je to tady. Máme tady lag. To je ten zasadný pan krasu toho laguje, kurva, běž do píče už. Kamaráde, 12 battle pass posuníku. 10 gemů, plus 10 gemů, plus 10 gemů, do toho 100 blingů, 1000 coinů, nový pin, to je sračka, 10 gemů, do 10 gemů, 1000 blingů, kdo je to ještě? Já jsem to dodělal, kámo, actually jsem to dodělal, skoro teda. Tady je hvězda. Ahoj, Felinka. Sračka. 1000 coinů. Hvězda. To je mythic. Super rare. Máš už jen 3 dní na ten battle pass? Já vím, kámo. Já to zítra ještě udělám, kámo. Já zítra se nám budí na 6 hodin ráno a 3 dní udělat daily questy. Super rare. XP double, OK. Kolik potřebuji, kámo? Už jenom 6. Už jenom 6. A já žádný questy nemám, ale. Daily se resetují až v 11. Nevím, Felinko, kdy budou ty flačky. Zase na skladě. Rare. Já mám dneska totální unlock. Na 6 na ráno, ty nejdeš do práce. Jdu do práce, kámo, v 10 mám být v Praze. Máš tam questy vpravo. Hej, ty mě trolíš? Jako tady to, tady ty questy, ale tohle nejsou na XP, jo, jsou to na XPčka, aha. Moment. Vyhraj 5 battles in ranked. Jak se tady u ranked, chat? Tam se lezí už jedinama, jestli půjdu ranked tryhard. Chat! Já jsem mrtvý, to mám dobrý. V morech doprava. No, já se potřebuji mě bravla, ale jestli to dynamajka. Dynamajka, musel jít to, oh my god. Dáme mu upgrade chat na level 11? Já budu vymaxovaný dynamajk. Je to vrf? Jako 3000 coinů, kámo. To je extrémně hodně. Ale otevřil jsem mi další hypercharge. 20 damage. No pojď, kámo. Ty pičo. Kamaráde. A co teďka tady, kámo? Aha! To stojí 5000! Nevadí. Plus 20% speed, 20% damage, 5% shield. A tohle super bomba spawnuje malinký bombičky. Wow. Dina jump. Ok, kámo, kde jsou ty rankedy, kurva? Ne, já si kurva rankedy. Do píče, mě je zlé, Tak já chcípnu určitě, kámo, protože, ne, to je v píči. Já nejsem dozorný, já tady hraju proti lidem už. Kurva do prdele. No sleduju to, Didi, Shadow, Antonín. Tady hraju třeba proti top 5, kámo, hráčů z Evropy. To je hrot. A ten můj damage. Kurva, jak utíká, ne, já nedávám ní tyhle mrtky, co zdrají, kámo. Mě je zlé, tady se sraček, ty píčo. Ne, zadej se hoven prostě. Dvě bomby, ne? Ty koho ne, Diddy. Proč má level 8, kámo? To co je? Dobrý, kámo, prostě debchá mrtka tohle, že mě budu dát. Co je vystří v píči, no? Je mi to. První na bez botu, jo, protože to je 0, no? Dělá má děvka. Co mám dělat? OK, jak se na ten ranket, prosím vás? Čuráček, no, zdravý, víš co, když má 100 HP. Třeba pětkrát byl mrtvý, víš co, ale prostě zdravá, abuzuje, no. Abuzuje zdrání. Klikni na modou. Jo, tady. Co to do prdele je? Drum roll. New event. Knockout. Ale kde jsou jako rankedy, kámo? Tady to? Ty pičo, jdeme na to, kámo. Ranked. Ne, já nemám ještě ty bravery na to, na devíce. GG.
Tuhle svině potřebuji dát na devítku. Já nevím, jestli ale Shelly, kámo. Já si spíš toho Colta. Nebo je to jedno, jaký tam budu mít? Nebo tam snad ty, co chci? Já to nemám dost peněz, no stejně. To je v píči. Jsme v prdeli, kluci. Potřebuji ještě 2500. Kdybych nedával ten level 11, no, a můžu to nějak refundnout? Jaj. Kup coin, já mám 160 gemů. Kolik to můžu koupit coinu? Kde jsou coiny? Pej, úplný hovno, kámo. Úplný hovno. Potřebujeme udělat další questy, no. Tak počkej, co tady ještě bylo za XPčko, teda ne, za questos. Tady bylo ještě... Ano, koho mám hrát? Play one match with clubmate. Use play again. 160 000 damage. 8 battlů. Shelly, Primo, anebo Penny. Ok, já jdu vzít tu Shelly. Máš tam free hypercharge? Ale na to nemám kamo, na to nemám ten evolve, chápeš? Však jsem to zkoušel vzít. Mě to napsalo, že na to potřebuju, kámo. Na to potřebuju Shelly, level 11. Chápeš? Jsem v píči prostě. Nebo co jsi tady měl? Mega bo... Ah! A jsou tady chlapi. Gamba. Jedeme. Pojď. OK, XP doublečka. Hovnu. Powerpointy 12. 1000 coinů. Solidní. Jeden gem. 22 blingu. A pin. To je 0,37% šance na 1000 goldů. Fr. Jako 1000 goldů je docela hodně, kámo. Zdroj? Říkal někdo Gamba? Ahoj Jirko, ty vole, dneska tady šešák včas, kámo. Šichta až za dvě hoďky, šéfe. Ty vole, no jo. Už jsem o Gambi a Jirka v chatu, ty vole. Největší fanoušek. Kasín. Jirka král. Jirko musí přijít na to, na zápas do kleše. Prosím. To bylo úplně hezky, kdyby jsi tam fandil. Můžeš vzít i děti, však to je normální, jakoby, prostě fight. A nebyl žádný hroty. Když napíšeš Clashu, tak oni ti určitě dají, kámo, nejvíc extra VIP lístky. Jirka král v rohu a jedeme. Protože já musím tu peli vzít, rašeli. Vem tam děti, a však kámo se podívej, víš, na fight. Pome. Protože nemám náhodou na nízky a tu děvku. Jo, tohle je skin, aha, lol. Děti uvidí, jak lítají hovna od Lauberový. To bude free lístky pro rodinu a kamarády. Čau, onky sov. No, ono čet na tu tiskovku, čet. Na tu tiskovku. Hej, zkusím ten drumroll. Počkej, ty, když někoho zabiju, tak se změním v jeho bravlera. LOL? To zkusíme. Na tu tiskovku čet, tak tam normálně přijede moje sestra se podívat. Moje sestra a můj bratr. Julie čet! Počkej, co? Měl každý stejnýho čempa, aha. Že bude moje sestra a můj bratr Robin. Tam tady nějaký, tady jsou nějaká... Hej, co to je? Že já jsem se neproměnil. Ne, počkej, já mám jinýho čempa. Počkej, cože? To co je? O co jde, kurva? Já jsem teďka král, nebo co se děje? Proč mě chtějí zajebat? Počkej, já jsem teďka někdo jiný do píče! Já jsem nevýzelnej. On neví, čumno to. On je píčo, on neví, kde jsem. Já jsem neviditelný totiž, víš?
Nevím, jestli nevidí ten kanon. Kámo, jsem profík jak svině, co ti jebe. Já nevím, jak tohle mám vyhrát, kámo. Já nejdu proti botům, kurva! Modi. Čo, tady má nějakého krále, já tady to už jsem doma je real hráči. Lebo nahoře... Jak možná dělat to nechápu, kámo, jsem pech píče. Dobře. Moje HP, ne, do píče! Rank 5 z 10, já to nechápu, jak jsem rank? On mi to vyšel na kanon, ten frag? Hej, no way. On je píči, sleduj to. Mamo! Já přeci, co se stalo? Hej, co se stalo? No nic, prohlal jsem. Já to nechápu, to je píčovinu, kámo, to je mrtka, to už o těm budát. Pen no skill, RNG sračka. Knockout 5v5, co to je knockout 5v5? Zkusíme, kámo. Zkusíme nějaký nový ty, mody. Její ultra se jí dojdeš, píčovina, no. Dobrá, že vidíš postavy následující, ooo. Hele, 5v5, pojď. To je jak Arms Race CSku, neznám chlapy. Jdeme na to, holky. Mě, bum. Já tak mi pomocte, nejí kurvy zasraný. No jako zabil jsem jednoho kámo, abych se nabil jedna ve dva, pojďte, když se vyhrát, ne? Takže teďka, já když jsem vypadl, tak jakoby už nežiju, jo, do konce kola. Jo, to je jakože BO... Počkej, co to kurva? Mini pomazánk. Hej, co to má za damage? Je to BO3? Mám ultinu, kámo. Pojďme, skočit, ne? Pojďme. Easy. Pěkně. Víte si za... Pomáhajte si na zájem, chlapi. Ty pičo, mám tady ten mé, jak Dark Orbit fighty. Nice. Venuše versus Mars. Space. A už jsme vyhráli teďka? Ej! Victory! Jenom 8 pohárků. Dám ještě jednou play again. Kde máš tu 5, tam to máš questy pri modech, pri postavách. Izvu, díky za 6 měsíců, resub. Exit a máš to? Ale já potřebuji ještě potřebuji víc, kámo. Bylo lolko? Ne, já musím udělat battle pass. Bravku. Když jsem koupil battle pass, tak chci dodělat, víš co? Jí, učkám ten damage. To ti jebe! Umělám 9000 damage! Kdyby tady ta mrtka něco dělala, kámo, já nevím tady kudy skudy, co stojí vzadu. Ty píčo, vole. My se prostě kámo 3v1, oni stojí vzadu tyhle skundy vymrdaný. Nejsou to boti, chat. Tenhle, já mám tady tu postavu už na level 100. To nejsou boti, OK? Pum. Ty pšo, ale já dám čeště na V9. No já si, když někdo chcípne, tak jakoby ten tým dostane buffy. Chápu to. Tak má jakoby 3 level 3 buffy. No tady ten černý je hodně dobrý, ten černý. Ty pšo, pozor, 27 000 HP, ty vole, zajeb to. Co ti jebe? Ono se mají one-shot. Pomoc se mi ne, kurva, vy mrtky, kde jste kámo, vy hajzlové? Pojďte mi pomoct? Hej, čumak stojí vzadu, kámo, ty sračky. Jak se bojí, ne? Aby nemyslí, že okrdá. Mě krdá sračky mi Bravo Stars, co ti jebe. Můžeme se napsat do chatu? Kámo, a ty otezou chat, kurva. Vy tak vydysovat tyhle kidy za strany. Nejsou to bodí, kámo, člověk se jmenuje Yuki Senpai Holdik, Lenny. Ne, to nejsou bodí, kámo. Kdybych tak vyfilmoval ty děcka skurvený, kámo, co se tam bojí, posraný, vole, plínky, hovna. Pičo, já nejvíc ze všeho nenávidím kámo krdá sračky. V každý hře prostě nenávidím krdá sračky. Když myslím kámo prostě 5-1 a ten čtej se schovává, aby nepřišel o svoje krdá. V lolku nehraješ na krdá? Nikdy. Hraju na výhru. Crypto Richard. To by se určitě nebyl mod, ne? Teda bot.
A zase Lenny, vidíš? On se mnou šel Lenny, ten zase, kámo. Ty pičo, já jsem ale kámo insane, dobré prostě v této módu. Easy. Pozor, ne, kurva, vole, čumek, proč se jsi vzadu, ten skundy, vole. Útočte. Čau 04, čau Paldus. Stál jsem se z Blue Stacks, Battle Stars. V battle logu zjistí, či to je bot, když není v klanu, tak je bot. Ale Nikolas, já taky nejsem v klanu a nejsem bot. Idiote. Co dělá? Já jsem krtení, co dělají, kámo? Legit. Co se prostě dělají, kámo, tyhle krtení? Zítra nám tam nedělej ostudu. Čiže já se nebudu chovat tak, jak chce někdo jiný, aby se choval. Já se budu chovat tak, jak budu chtít já. I kdyby mi 99,5% lidí řeklo, že se mi to nelíbí, jak jsem se choval, tak se stále tak budu chovat. Protože já se nebudu chovat tak, jak abych někomu jakoby vyhověl, víš co. Tak to prostě je, kámo, omlouvám se. Takže jestli někoho zklamu, tak se vám omlouvám. Ale budu hodnej, nebojte se, jako nebudu tam dělat ani píče, nežel, vždycky. Jo, pozor, pomozte mi do píče, pomozte mi! Vidíte mě. Ty brz. Nedám si 6 piv, kámo. Já nepiju, že jo, kámo, když mám přípravu. Dám si třeba jedno pivo na posilněnou, víš co. Jedno pivko si dám, když budu mít žízeň, kámo. Zase jako nebudu si hrát na nějakýho vole. Víš co, nějakýho vole. Ježíše zase jako. Co já jsem, vole. Co si tam budu rád, že jsem nějaký vole křesťan, víš co. Ty pičo, čum, kámo. Ještě to nejsou body, češ, jako čum, tak hraje safe. Pozor. Tam nechoď, kámo, nechoď na blízku, kurva, je to Rose. Je to tank. Poukuj ho, no, poukuj ho. On nemůže nic. Čum, já stojím vzáru, je ta sračka. To je kámo, co má to, je totální hovno, tenhle, co ti je totální hovno? Já nebudu ve vlaku, mě vozí segra, bro. Tak če, jak můžu zjistit, ukáž? Jak můžu zjistit, jestli je v klavu nebo ne? Budeš streamovat potom od tamtáč? Já budu na streamu, kámo, nebo jako myslíš, že tam... Díkaj, že tam budu sedět na tý tiskovce. Ono se to bude streamovat na YouTube a ještě já budu mít se tomu mobil a budu to streamovat tady na Twitchi. Ahoj kluci, jsem tady na kleši. To bych mohl udělat, ale to je dobrý nápad. Možná dáme stream na TikToku, no. Jakoby než tam půjdu, třeba v 16:30. Já mám, nejsou to bodi, chápeš, já na tomhle na tý postavě už mám kámo 100 pohárků. A vy všichni tady vstali, že o 100 pohárků, že nedáš proti botům, kámo. Tak najednou co, že najednou výmluvy, he? Tento, takto. Píče, pozor, to jsme píči, kurvy vyjebaný hovna! Ej, měli bysme já duel s datlem. Čo, kámo, čemu to je prostě za... Kámo, co je to za čempa, to kudel damage? Uuu! Co se dělá dít? A čo to dělají, kámo? Oni jsou v píči. To je ten bot? To jsem se mohl udělat, kuda. No zajeb ho, ne. Zajeb... Tak to je koko! Já chci vyflame tyhle zmrdy. Kámo, co ti jebe? Tohle nemůže být bot, kámo, bot není tak špatný. Tohle jsou prostě špíny, to poznám. Jaký prostě děcka už udlaný. To hraju, kámo, posraný plinky. Postýlce, ty koko. Jebí smradit. Pěkně. Pozor, kurva, ty prostě vole, co je opálil na mě. Co ti jebe? Už třeba ti palici, ty zmrde. Pěkně, kámo, tady ten dobrý, ten Ben Melis. Pojďme, tady poslední. Yes, let's go, bro. Kámo, měli by předat voice chat do Bravo Stars, fr. Zajímte jí, kámo, to je Annie. Máte kačenku. Mám na třetě na KHP, do píče, kde můžeme spolu, pojďte. Jak utíká, ne? Děcko, skurvený ty vole. Já mu chci hlavu, kámo, co mi ty vole. Ne! Oh, open 04! Oni úplně říkají, oh my god, ten open 04 je hrozně... Čiže co děláme ultra vůbec? Bože! No, oni všichni vetěli na pušku, by the way. Pozor, jdeš! Pěkně. Zajebte ho, nevyskundy ty vole, hej.
A dobrý kam hrál pěkně. Nechcou přiznat, že jsi tak dobrý, potom tak píšou, že to jsou boti. True. Hej, kdy, kámo, jak se můžu zaregistrovat do MČR? Já bych to chtěl zkusit. Pozor! OK, ten jdeš! Kámo, co prostě dělají tyhle těcka skurvený! Oni to prohrajou, kámo, čuva to. Tak to je píče! Hovna skurvený! Zajem ho, prosím tě! Nice, ty pičo, díky bohu. Já mám židli, já mám židli. Bože, kámo, oni jsou fakt špatný, jak svině. To jaký hrajou Elo, reálně? Ten má Iron, ne? Že to víc neruješ, ne, protože mě seriš, mi nepomáhají, kámo. Já ještě ještě nevyhráváme to, mama. Anonym, díky jsem sama pod frajera, díky Anonyme. Díky, a Adamek, díky, že nevím, jestli jsi lísa. Čas, zkusíme dneska hypnout top dono na 150 korun. Zkusme to chat. Hry chat Adam a poluská vlajka, žádný bot nemá má vlajky. Zkusíme chat dneska hypnout, a je tady Ronaldo, čum. A Viktorka, Viktoria, jaká polka, kámo? Oh. Dal bych nějakou polku, kámo, co ti jebe. Jaká polka, úplně nesukaj, madame. Král v zámku, já mám židli, já mám židli. Nebo kuda, low HP, low HP. Pěkně, Ronaldo. Ty čo, pěkně ten Ethan, kámo, jak je dal doč. No se píči. Já počkám, až ty moji týmy ti chci. Nice. Já počkám, až ty moji týmy ti chcípnou, kámo. Tak pojď, ne? Nechal jsem pecku, počkej. Tady se schovám a pojď na blízko, ne? Pojď. Kamo, to je mé outplay songa. Here we go. Kámo, co to kurva, myslím, co to má za auto, ta pítí jebka skurna. Kámo, mi dal nějaký vole vývar pode mě. Co to bylo na mrtku? Já jsem dal auto, je mamor, to mi snou, by the way. Chápe. To nebyla moje chyba, kámo. Sračko jí čem prostě. Čum prostě Viktoria AFK, no, děvka, klasika, ty píčo. Vole, tam maluje, vole, kunda. Zase, co to je za outinu, ale kurva! To se nedá hrát, kámo, to jebu, tuhle hru skuranou. Co to je, ty píčo, jaký, kámo, fear jsem dostal. Kam pojď to dá? Ronaldo a Manuel, pojďte. Ronaldo, ty píčo, Ronaldo, kámo! Kámo, tak ten Ronaldo je dobrý, jak si vidět, co ti jebe. Kámo, budu rád s ním, pojď Ronaldo. Když někdo je na mojí úrovni. Pojďme, Ronaldo. Tak to co? To co je? Tak to je rusák, kámo, či to je? Já nevím, co by to dal, kámo, za damage. To je Ronaldo, kámo, čeho to Ronaldo? Ta songa, ne? Ronaldo, 1v3, holy shit. On instant outplay, Ronaldo, and here we go. And this is Ronaldo, and this is the best outplay in the world. Kámo, ten Ronaldo je fakt dobrý, jak se zvíně. Do toho, come on, man. Ty pičo. Ne, zastavit ta píčovina. Kámo, ať se mě výrubat, co dělá tato co? Tak, to je hrot, to je hrot. Ty vole, sračka, no, nevadí, snažil se. Dám mu like. Neužil jsem to vůbec, kámo. Dám mu like, kámo, hrál pěkně. Pojď. Kolik mám, kámo, potřebuji ještě... do piče. Zkusíme, kámo, nějaký jiný mod, ale vězda, pojď. Super? Epic? Co to bude? Jesse unlocked! Kolik pohárků? 1800? Ale tak musím zase něco rymču. Už budu, kámo, bronz 2. To nejsou bodi, kámo. Čet, já mám... Aha, 105 pohárků. Nevím, jestli to jsou bodi nebude, actually. Vidíte, tady tisková 18.00. Hele, čet, 1000 goldů. Plus 1500. Je možná už můžeme na ty, na rankedy chat. No a player ikonka, to mě nezajímá. Hvězda, pojď. Mythic? Super rare? Super rare. 50, kámo, energiťáků. Oh! Bravo Paskin! A toho čempa nemám, ne? To je na MZ. Equip? Co ty gejš dneska 500x bait, to bych byl nasranej. Ty jsi dostal 500x bait, randome, na gate. Potřebuješ 3300 goldů. Ty jsi dostal. Já. Jo, myslíš jako na tom videu?
To je třeba dva týdny starý, kámo. A dáme dneska něco v Olympus. Za pár děl, zkusíme to, no. Další, kámo, skin na MZ. Je ta MZ dobrá? Dneska vyšlo čeho, nový videoko na... Upadla 4 sloty. Nebo ty myslíš jako, že to vyšlo z dneška? Ty jsi blbeček. Kámo, potřebuji dva leveliče, ale to dodělají ten battle pass. To doděláme dneska, ne už. To máme z krku. Kámo, reálně už dohání MG Fitmana. MZ je nejlepší reálně, píše Emma. Ne, my si jí můžu věřit, kámo. Emma. Dejte rankedy, tak já potřebuji ale... Aha, no jo, tak jsme v píči, chlapi. Teďka mi zase chybí ty. Tyhle ty sračky. Takže bohužel. Chybí mi, kámo, ty fialový. Ale počkat. Já teďka můžu investovat 5000 goldů do Boomer. Vyplatí se to? Těch 25% speed, to je jako speed na ultru, nebo speed jako celkově? A damage taky na ultru, nebo jako celkově? Ne, proč? Nekupuj to, more. Olala, ole. Ano, když zůstává pro Skybite. Král v zámku, král v zámku. Já mám židli, já mám speed židli. Speed tebe, ale jen když budeš aktuálnou tu hypercharge, to vůbec nevím, jak aktivuju, kámo, hypercharge. Král v zámku. Je to dobrý, ale musí být dobrý, to já jsem. Zdravíčko, je to v patná koupě. Nabíjí se jako ultra. Dej si teda, dej si prát, víš, když ten hypercharge uvidíš. Oh, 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 oh. Já těším se, kámo, kdo tam zítra bude, ty vole, tý tiskovce. Krab v shopu, to kup. Je to bait, je to ultra bait pro hráče na tvojí úrovni. Ty chceš říct, že jsem špatný? Počkej, tady já musím někoho zabít s tím Ems. A tady pět, ok, dáme tu Ems, máme ten nový skin. Kde je Ems, ale? Tady. To má za skiny. Já mám na ní tři skiny, co ti jebe. Byl to nový safírovej. Bude se to vysílat, viď? Ano, bude se to vysílat, samozřejmě na YouTube Clash of the Stars. Bude na Tíškovce zítra, ano, ano, ano. Stříček Klíček, díky za 10 měsíců, chlape, díky. Děkuji mnohokrát. Já na zápas, že tam budu, ano, ano. Od kolika tiskovka? Od 18.00. Já musím být teda v Praze už 10, no, že já vstávám kámo v 8. V 10 je focení pro Clash. Kdy já tam teda musím mít kámo... v saku. S ním máš být zápas s Jirkou Králem. Protože prostě se hrát ten mod. A tenhle to je třeba bude dobrý, kámo, tenhle má jakoby multi damage. Co je její ultra, kámo, já jsem zapomněl. Co to udělá? Tam skočím. Ultra. To dává všem damage? Nebo to slowuje jenom? Jaký vlně zápasníků a tiskovce jsi? Nemám páru, chlapi. Obojí? Je tak člověk tečává nápad jak směně. Já tam skočím a aktivuju tu ultinu, až budu mezi všechny. Teď! Nejlepší hráč pro Stars. No tady ta ultina je OP, když tady je takhle hodně enemáků. Tady je kokot, pojďte. Aha, to je ta. Ultina? Co ta ultina jako poukuje, ne? Omega! Ona se nějak healuje? Co to je do prdele? Pomozte mi kurva! Peepers! Hej pouku, aby se nehealovala. Šup, běž! Dobrý, easy. Jsem se jí spolu a to dostane staty. Já vím no, ale to je extrém, kámo. Jsem v Turecku, ukazuje mi to turecký reklamy. Hashtag winning! Teda bravko, jakož to LOL hráč, úplně na dimenze. Fuj ty vole. Moje dneska loukař udělá battle pass, no já si dáme jednu hru. Máte teďka hodně dobře, rozvětej jeden account. Kartiera je Roblox, no, to je jasný do prdele.
Škoda, že dneska, kámo, to LEC Grand Finale dopadlo tak jednostranně. 3-0, ty vole, to je docela na hovno. Já jsem jako nekou... Ty, co to kurva? No a proč tady krtén vzáru stojí? Já jsem nekoukal na hry, koukal jsem jenom na tu poslední hru a poslední hru vyhrávali Fnatic 10-4. A to prohráli, já nechápu, co se mohlo stát, kámo. Já se tam musím podívat, co se tam stalo, kámo. Protože já jsem zapínal stream a zrovna jsem koukal ještě jako poslední sekundu v intru, jsem koukal a viděl jsem 10-4. Kámo, dobrý, vyhráli jsme. Všechny ty mega vyhrávali, pak je to trounu, ne? Teď jsem byl na Maltě a takový hezký holky jsem v životě neviděl. Filipe, tak ty jsi kokot. Tam jsou hezký holky, ale to jsou jenom turistky, kámo. To nejsou Malťanky. Na Maltě jsou, kámo. Kámo, jak můžeš ty jako Čech říct, že jsi byl na Maltě a v životě jsi neviděl hezký holky? To kde žiješ? V Chomutově? Co ti jebe, tak to jsem ty piče, tak to je moje největší piče, na co jsem ty přišel za svůj život. To mě normálně uráží, hej. V Teplicích jsou hrubové světový buchty. Na Maltě jako jsou hezký holky, no, ale většina hezký holky tam jsou Češky nebo Slovenky. A nebo... ze Švédska, že jo, nebo Norsko. Tak to prostě je. Bože, mi to tak tryhardí tyhle kidi. Zajebo prostě ne, kurva. Co ti jebe, čím je to tryhardí? A tak jsme vyhraje, ne snad. Ježiš, co to bylo za auto a taky do barelu. Pojď. Hej, co to? Hej, tak to je v píče, jak hraju, kamo. Slow prostě. No mě je zle z nich. Děcka skurvený, posraný, usmrkaný. To nejsou boti, kámo, boti by proti sobě šli právě. Tohle právě vidí, že to jsou lidi, že jo, že to jsou prostě kundy. Co hraju safe. Go in. Co to? Tak to je v píče. Co to děje? No nice. Fuj, kámo. Tak hrát normálně v týmově, kámo, tady tu hru, tak to je síla. Co ti jebe? Tohle chat není, může být bot, prostě tomu nevěřím, kámo. Tomu legit nevěřím, kámo. Myslím, že 15 nemá, kámo, mějme všichni stylou kill do píče. Máš to jebe to pás už? Fá, myslíš? Typiko, kde mas nějaký donátory dane, to je bida tady smch. Anastázie, holy shit, holka je sponzor dnešního streamu, top donate. Anastázie, díky mu za 150 korun. Děkuji. Už je po druhé, co je Anastázie top D, myslím. Nevím, no, už tam je serou, že jo. Všichni si myslí, že jsem prostě skrešel do startu, dostal 15 milionů a že už nikdo nic nepotřebuju. Ale opak je pravdou, potřebuje víc, než kdykoliv přečím chat. A, o, aha, jo. A díky, Anastázie. Vyhráli jsme. Mě vybral 6000, kámo 900, by the way, ta včelka. Díky, já sázím 150 korun. Zase Ronaldo, by the way. Ečko? 1v2. 1v3. Pomozte mi, rychle. Pomozte mi. Moment, všichni do ní. Já miluju Anastazii upřímně. Já miluju Anastazii upřímně. Anastazie, tady má nápadníka, chat, nápadníka. Díky Helixiu za 3 korun. Hype Helix. Anastazie, 150 korun, ještě jednou díky moc. Nápadníkos. Nasty je moje. Počkej, Anastazie je Nasta de Ras? To je real? Nasta de Rus? More, přestaň už. Má jaká vole, co to je? Normáles.
Doufám, že to není ta píča, lul. Jo, to je asasin, no, tak to je taková mrdka. Zajem to, rychle. Slow? To není ode mě, aha. Ne, máme dva emzy. Ty koko, pojďme chlapi. Můžeme hrát spolu. Já jsem se netrefil? No way. Pojďme, já se mnou utrnu, pojď. Já mám low HP. Pěkně, poukujeme. Pěkně, ty píčo, kámo, opadu na čtyřka. S tou jsem kalil v nebi. V nebi, to je jaký klub, to je v Brně nebo v Ostravě? To asi zrátka mě zajebte. Nice. Mě zase, kámo, mě mi kradou fragy, kurva. Nikdy nedám ten quest. Útras? Pozor. To co je? Ture ta vymrdaná. Musím vyhlovat. Kámo, čo to ture skáče? Jsem tam? Do píče. Ne, pozor! Dobrý. Hej, kámo, tady někdo vypadá jak automat. Tenhle týpek. Konečně mám kill. Zajete ho, pojďte. No co, ale pomoc. Tak vy jste stašky skurvený. Hej, ale co dělaj? Hej, oni jsou tak špa... Hej, mě jenom jezl. Čili, já vám říkám, že tohle nejsou bodě na 100%. Já nevěřím tomu, že bot by byl taková sračka. A tady to je dobrá kamata, tu zabere, jak svině. To jsou prostě usoplný smradi, kámo, samozřejmě radou posraný plince. Tak ho zajeb, kámo, on prostě utíká, když má 23... Nice. Pane bože, to je naposled, co do tenhle mod. Musel to odvíjet, ne, ty úkoly, nebo ne? Potřebuje ještě jeden battle vyhrát a 4 enemáky zabít. Počkej, tak já dávám kámo tenhle mod. Jak je ten mod, kámo, jako je ten Battle Royale? To je showdown? Ukáž? Čet už jenom jedno XPčko, máme tohoto ví. Pokchamp. No tak se... 500 XPček, no, to bude sešit na ten quest. Anastazie je moje bro. Anastazie je moje bro? Napsal Rox, napsal 77 korun, počkej, nestal se na autoka Roxin sponzorem. Čet, je to tady. Máme tady nového sponzora dnešního streamu. Anastázie je sice moc hezká kočička, ale bohužel dneska nebude titul tvůj. My už jedeme na 200 korun top do dnešního streamu, chat. To je neskutečné, já vám za to děkuju. Level up Braveler a Ranked, já nemůžu, potřebuji ty fialový koule. Díky, Roxanne za 77 korun, díky. Pojď. Já mám jenom 7, je to normální, to toho čempla. Jo, ona vlastně bere, ona bere jakoby, že čím dál jsem od něj, tak tím víc, ne? Jo, chápu. O, to je čempě, actually, o, to je kámo. Hele, potom já ti můžu říct 4 beny, ne, nebo ne? Omega! Maxwin! Kámo, 7 pavlapů. Kurva, pozor, jebka. Nice? Ne, ne! Píčo, nice! To bylo close. Kamera, 10 prvá půl, holy shit. Freaky, nebo nějaký kit? Pojď, já musím pít, že chápeš, jako. No, ještě jsem se dneska nezeptal, kolik tady je, hele, to je pravda. To je pravda, ještě jsem se nezeptal, kolik tady holek. Máme to hotový chat, Battle Pass hotový. Ukáž? Ty koko, nekecej. Ne, počkej, jo, je to hotový. Počkej, random star drop. O, tohle už, ale tohle už není jako Battle Pass, ne? To je jakoby do nekonečnokrát, chápu to správně? Já jdu na BlueStacks, čmuche. Ukáž, tenhle skin, to je zase na Ems? Equip? Legendary! Oh my god, to je instantně, nebo mám štěstí?
Tady může panu i ten Mr. Krabs, myslím. To je garantovaný? No pojď. Pojď! No way! Stu? Je dobrý? Tak musíme dát ještě jednu hru. Musím vyzkoušet Stua. Stu, to je ta krysa, ne? Z té pohádky. Mega OP, to hodně skill champ. Kamu konečně to potřebuju, kurva. Počkej, to je nějaký immortal. O, to je nějaký battle pass. My se to dodělali, kámo. Je to hodně oskou. Tak ho vyzkoušíme, kámo. To váš vás jde, jo, jo. Stu, kámo. Funguje něco jako Yasuo? Fakt? Máš ultinu ready na každý hit a je to dash? 200. Počkej, máme Mortise! Není ale Mortise ještě lepší? To taky asi ne? Holy sh... Počkej, Mortise mytický, actually! A koho, chat? 8-bit? 8-bitů? Karla anebo Daryla? Karl je damage dealer, Daryl je tank, to nechci, a 8-bit je damage dealer. Takže buď Karla, anebo 8-bit, co je lepší. Daryl Fr. Carlson. Karl Carlson, bereme Karl Carlson a pojď. Počkej, to znamená, že já mám už kámo i toho. Super epického. Mortis. Kdo je lepší chat, Mortis, anebo Stu? Ne, kdo je lehčí, ale kdo je lepší. Protože jsem toho Stua. Potřebuji čurat, kámo. Protože si provodu. Mortis? Kdyby proti sobě byl nejlepší Mortis na světě versus nejlepší Stu na světě, kdo vyhraje? Stu, ale Mortis je víc nejvíc fan? Něco tady. Mortis má každý basic dash? A to neznamená, že je OP, ne? Kdy já chci vyzkoušet, kámo. Šupuje Krabs? Já vím, ale nebudu kupovat kámo zasraného Krabse, víš co, nějakého bravka za 500. Tak schválně, to se na toho Stua, kámo, ukáž, jak funguje. O čem je? Autoatak? OK. Ty pičo, zatím dobrý. Co ta útina? Nebo já jsem píči už. Lol. Aha. No tak jako tenhle champ je zatím jako totální garbage. In my opinion. Je tady hele, profesionální, kámo. XX Gamer. Ty pičo, ale má dobrý, jako má masivní damage. Takže na každý auto tak co hitu, tak mám ultinu, chápu to správně? Pum! Tady čeká, co? Zmrk. Už ho chápu, kámo. Hraješ myško, jako kdybych hrál na tom, na 11 power upu, kámo, to je asi nejvíc, co jsi měl. Bože, on bude prostě utíkat taká jak mrtka, ne? Ty piča! Kémo.
No a auta taky. Suhat autoatak úhle předtím, než hitne čempa ten autoatak? Jako no. Kámo, asi ho jako nebudu hrát. Zkusím ještě toho Mortisa a dáme ještě jedno solo queue, když půjdeme na točky. Pak točí a spinka los. Gáš Mortis, já mám kamo dva upgrady, tak už je na chill. Budu mít své pay-per-view, jasně, že jo. Karla, nějaká holka proti nám, ukáž se útok. Jo, já si taky můžu vlastně portnout, ukáž. No nic. Málouko, nebudu dát tu zasračku.